Perníkové chaloupce. V šumavském Polesí, v tom ráji Vřesu, pracoval drvoštěp ze státních lesů. Vyzbrojen sekerou, rumem a pilou, smrkům a modřínům rád pustil žilou. Protože na blízku nebyla školka, chodil s ním kluk Jeník a Mařenka holka. Zatímco tatínek dělal z lesa paseku, dala se Mařenka hlasitě do breku. Mě to tu neví, vždyť cítím vlka, ten med přího chudí. Jeníku, pojď, projdem se maličko, urůvek a malin, narvem si trošičku. Rád vidím, Mařenko, že to máš tady. Vždyť já už od rána nevidím hlady. Zmizely dětičky potají v houštině, marně však pátraly po sladké malině. Za chvíli chudinkám nebylo do špásu, protože zbloudili, nemaje kompasu. 2 dny a 2 noty šlapali tiše, potom jim začalo krušěti v břiše. Usedli do trávy, nezdaje data, Tomášce se zjevila Morgana Fata. Vůle Jeníku, dali nějakou kalousku, asi z perníku. A nabyli si holínky. Kde se to šiklo, najednou na blízku světlo pliklo. Rychle se rozběhli k bílému puntíku, spatřili panelák, zboucelý z perníku. Vylezli na žebřík a plný spěchu, jeli se pojídat sladoučkou střechu. Tady maskání, ruší mu spánek. Pánek. Já ti dám vánek, ulený pachouky. Co mi sežereš, beze všech okolků. A babičce, která jí zbývala kráskou, spatřila Jeníka a vslála